Lidi, u dnešní videa, tady v tomhle videu zkusíme jednu challenge na, no prostě zkusíme challenge a v té challenge budeme hrát solo showdown, budeme chtít aspoň 2 winy, ale nemůžeme vzít ani jednu power cubeku. Můžeme hrát brawlery, jako je třeba tady ten Dynamite, anebo ostatní. Já si ho rovnou klidně upgradenu na star powerku a prostě budeme moct hrát brawlery jenom prostě s těmahle trofy. A takže budeme hrát prostě na to 25 nebo 25 na téhle mapě. A já myslím, že je všechno jasný a že my můžeme jít na to. Asi bych ze startu začal, nevím, třeba Nitou. Takže zkusíme ze startu si vzít Nitu třeba. Ale pokud vezmu Power Cube, tak prostě půjdu do zóny. A nebo prostě se budu jen tak zabít. Prostě naším cílem je, aby jsme měli minimálně 2 winy. Chceme minimálně 2 winy, takže se musíme snažit. Tady je Edgar, tady je Frank, no, tohle to nebude moc lehký, ale to zvládneme. A pokud byste chtěli, jako nemusíte, ale jenom pokud chcete, tak můžete dát i like a odběr a takový blbosti, ale prostě. Ale klidně nemusíte, jsou to 3 sekundy a mě to neuškodí. Takže, ok. Teďka se zkusím zdrhnout. Ok, no tak to moc nevyšlo teda. To nevadí, tak můžeme vzít jinýho brawlera, třeba můžeme vzít toho Dynamika. A tak no, a když tak můžete mi do komentářů napsat nějakou další challenge, kterou bych měl dělat a takový prostě. A myslím, že můžeme jít na to, prostě nevzít Power Cube a vyhrát. To je docela lehký, to zvládneme, jo. From the screen, drink. Takže, tady je Poco. Tam proti mě asi hraju boti, ok. Ještě jsem netrefil stun, tak já jsem bangrovej. Ok. Už bych vzal ten Power Cube, kdybych chtěl. Ale nemůžu. Takže můžete mě napsat do komentáře, pokud se bude toto počítat, pokud těm proti botům, pokud vyhraju. Ale nevím, jako boty jsou, nebo můžou být i docela silný, takže. Já mám teda. Oh můj bože. Já jsem blbec. Oh yeah. Come on. Oh, no můj bože. Ok, no nevadí, tak zarovnali jsme to aspoň na tu 26 a prostě jdem dál, no. Stále se vzal jsem Power Cube, takže může se stát. Ale ne, už se to nesmí dít, jako. To možná mohla být tam to naše jediná šance. Ale nevím, pokud by se to počítalo. Kamo! Ale nevadí. Já prostě netrefím žádný stun. Ale to je jedno, to půjde i bez stunu. OK. Tady dole. Ne, tak to. Prostě blbě, tak se může stát. Prostě tak co mám dělat? Já nevím, jako proti Mortisovi možná bych nějak zvládl, kdybych tam měl stěnu nebo něco. Ale proti všem, tak to asi už nevím. Ale tak to nevadí za stolik, to prostě dáme. Pohodla. Já ten stun nikdy netrefím. Si děláš ze mě babiše, ne?
Miko? Jak mám zabít Mika? Jak mám zabít Mika? To prostě toho srdce. Aha, no tady je Miko. Pojď. Já taky můžu skákat. Ne. Potřebuji, ať ta Tara ho nahituje. To bude velká ňamka potom. Ne, on jde po mně. Já s ním netimuju, ale prostě on mě nechává, protože ví, že s ním nemůžu nic udělat. Bože. Nech mě, Miko, nech mě. Nevím, co mám moc dělat tady v tuhle chvíli. Ne. Já nechci týmovat. Prosím. Ne. Miko, to neuděláš. Nevím, co mám dělat prostě proti tomu Mikovi. Prosím. Já nevím, já budu počítat asi, můžem počítat jako když druhý místo jako výhru, protože nevím, pokud proti mě bude hrát Miko a takový, tak pokud to půjde. Jako tak záleží, jaký budeme mít start, nebo kolik oni budou mít power cubek a takový, takže prostě no. Come on. Já nechci pomoct to power cubou. Umři! Daj. To už je 2 teďka, vidět. No, jsem good. Jo. A dokle. Kam ne, power cube, to je bolest. Power cubeka je bolest. To ne. Potřebujeme druhý místo, pokud to tak můžu počítat, jako bylo by to fajné. A neměl bych asi za tolik fokusovat Edgara, ale já chci ultimátku. Co s tím udělám? Nic, odskočím. Pesk. Vedle. Jdem potom je bytový. Já jsem dostal lak. Kámo. To lagnulo. Nechoď po mně, idioš. Ne, tak to nejde. Budeme počítat tady druhý místo, protože jinak se mi vybije telefon a nepůjde to, takže no prostě zkusíme to. Jako ještě to není ztracený. Prostě my to zvládneme a bude. Takže OK. Jsme v další hře. Takže potřebujeme nastat nejvíc Edgarů zabít a všech skokanů a takových blbostí. To přežil ten blbec. Nebo já ti dám to. Proč to dělá? Takže dnešní challenge je nejvíc power cube. Tak další hře, tentokrát nám to vyjde a dáme druhý místo podle mě, nebo první a bude se to používat. A bude se to nepoužívat, co to melu. Ale počítat, jo? To se bude počítat, když dáme druhý místo. To prostě ne. Jump. Z jinýho brawlera, nemusím hrát jenom Dynamite vlastně. Máme tady Mythic Star Drop. Galamortis, to je nice. Ještě bych tady, ještě Rare. Ok, a to je všechno. Tady máme masterky. Vezmeme nějakýho brawlera. 225. To by měl být
No nevím, ať je sranda, vezmeme Frankyče. Bude aspoň sranda a on má Franka i bez power cube, docela velký damage a hodně životu, takže podle mě teďka dáme druhý místo nebo první. Ale máme jenom 8%. Ale když tak to dám na víc částí. A plesk. A plesk. Dostal plesk, nemůžu vzít power cube. Já ho budu vypleskat. Až budu mít ultinu, tak bude na tom blbě. Ne, on zničí ty power cubey. Kamo, to je blbý pro mě. To je zloun teda. Mám dělat proti Leonovi prostě. Ano, dobře Cordelius, výborný to je, výborně. Frank, tady podle mě někdo bude. No jasně, no jasně. Vyva! Co? Když ho to netrefilo? Prostě bude jinde. A to nevadí, my to zvládneme ještě. Ještě tomu dáme pár. A když tak bychom to zkusili pak někdy v duo showdownech, nebo jak vrátit trio showdowny, to bude banger potom. Nebo pokud vrátit trio showdowny, teď si nejsem jistý. Ale měli by je vrátit. No takže, když tak pak bychom to zkoušeli bez power cube tam. Ale tady, když tak bude stačit i jeden win, podle mě. Takže to není úplně moc lehká šance. OK, ten je... Můj bože. Můj bože. Ne. To je nevýhoda prostě. Když fajtíš na blízko, když se ho přitáhneš ještě, tak prostě ty ten power cube pak vezmeš. Takže já jsem už zvyklý, že ty power cube beru. A já nevím prostě. Tak to je pak těžké, jako když beru power cube, ale já je nemám brát. Když já je prostě nemám brát, ty power cube. How did he know? Jak to věděl? Sám, že jsem tam. Tak mě nemohlo trefit, když to málem netrefilo ani ty česky, tak to nemohlo trefit mě tím pádem. A nevím, a proč by na česky použil gadgetu? Ještě jí trefil. No, tak já nevím. A to je Pearl. No, nechci to celý prokempit. Takže... Zabijem tady tu Pearl. To zvládnem. Budem tady. A jdem. Teď nikdo bude a já dostanu takovou šelinu. Tady bude šelina. Proč je tady Kenji? Tady není pěkný, že tady Kenji. Ok, tam ho zabijete a Pearl. No to netrefila! Okay, zvládneme to. Jo, vezmeme Dynamika, ale tentokrát nám to vyjde. Tentokrát si přeju, aby mě to vyšlo. Brawl Stars, bože. Dej mě do špatné protihráče. Je tady Ember. Emba Demba. Rugatka. Kamo, nic netrefí ten gadget. Ano. Ano, ne, proč nemáme ultinu? Já jsem idiot. Pojď toho lua, Jony. Ten se ti bude tak hodit. Dožuj, teďka pojď to. To byl nečekaný play, to ani ten Lu nečekal. Au. To bolí. Ale on neví, že já tu mám, že já jsem troller.
To je naše šance, kámo, to je naše šance. Naše šance. Ne, proč dozadu? On je tady. Já jdu pro něj, nejdu, on umře tak či tak. Prostě druhý místo dáme. Tak jo, potřebujeme, ať... Ne, tam je Leon, on bude mít ultinu. Dáme druhý místo. A bude to. Jenom druhý místo potřebujeme. Já myslím, že šlo po něm. Myslím, že to Leon šlo po něm. Kamo, o jedno. A to nevadí, my to teďka dáme. A takový. A prostě můžete do komentáře napsat další challenge. A další challenge zvládneme mnohem lépe. Jo. Já jsem blbeček s tím stunem. Můj bože. OK. Zase nechci, ať to video má 2 hodiny. Takže. Teďka se budeme pořádně snažit. Trefím každý stun. Takže 3 stuny. Doufám. A zabije mě potom Kenji. Na 3. místo. Takže. To teďka zvládneme. Zabijem Squeaka. No, ještě kdybych neodskočil. Kamo, zabij mě blude. Mě prostě zničil ten Power Cube, já mám 5%. No ok, takže tady tuhle hru vyhrajem, budeme druzí nebo první. To si asi nestane, že budeme první. To bych musel týmovat, ale to se mi nechce. Protože je to špatně. No prostě tady tu hru vyhrajeme a bude. To není zase tak těžký, ne, vyhrát hru. To nejsou boti. Jako ten Brock chodí jak bot, ale nejsou to boti. Ten je mrtvý, jo. To je Dero. Jo, to prostě hodí ke mně a pak já ještě mu skočím přímo do huby. Tak já nevím. No, musím říct, že to byl vážně legendární playset tenhle hra. Tak jo, tohle se bude slibu poslední hra, tu vyhrajeme, jo. Takže počkáme, než ten nejvíc to nebude mít. Teď po něm hodím, teď ho vypleskám nejvíc. Jo, nic jsem netrefil. Power Cube. To jsem ho ještě trefil? Banger. Ty děláš ze mě papeše, ne? Já jsem vážně bangerový hráč. To zabiju. Já se tě bojím. Jo. Kamo, už jenom dva. Ne. Proč má tolik každý Power Cube? Nejně. Proč jdu do fightu? Umři. Jo. Pojď, teď dáme ještě první místo. Asi jsou to boti, ale tak to je jedno, já tady se snažím. Ale boti by neměli gold ranky v ranku. Prosím. Jo. Podle mě tady to je pro video všechno. Děkuji, že jste se koukali. A máme tady ještě 2 star dropy. Takže jupi. Ještě máme něco v shopu. To bude asi nějaká blbost, no tak já nevím, teď se mi to laglo, tak to je úplně jedno. Pro tohle ne, táhni.
pro tohle video to bylo asi všechno, takže čus!